Ahoj lidi, vítám vás v našem vánočním speciálu na hru Call of Duty Modern Warfare 3 na hru na mod Survival na mapu Outpost, která je vánočně založená, protože je ve sněhu. A budeme a je tu se mnou samozřejmě Dominon 1000. Čau. A budeme natáčet oba zároveň, tudíž pokud se chcete podívat na hru z Dominonova pohledu, podívejte se, dám vám do popisu videa Dominonův pohled, vlastně Dominonovo video. Teď nepřenechám slovo Dominonovi a můžu dát start up? Už to zapnout? Jo, dobré. Jo, tak čau lidi, tak já vás také vítám v tom našem speciálu vánočním. Jsme se rozhodli na ten Call of Duty Modern Warfare Trailer Survival, na tu mapu. A jsme se tak rozhodli na to, že tak natočíme. Ale nečekejte, že se nám bude dařit, protože je to z jedna posledních map. Jsou to dost těžké mapy. A nevím, co by se už tak řekl. Už ti to začalo najíždět? No, předávám slovo, projďte. Už ti to začalo najíždět? Už ti to najelo? No ještě ne, ale tebe? Mě už kapku. Mě už mám tak polovinu asi. A ty? Jestli ti to najede, tak mi řekni, já to stopnu, protože... Jo, Dominon to musí stopnout, protože jinak by se odpojil server. Takže no. Mu to bude rychleji najíždět, tak vypne nahrávání, tak možná to bude mít... Já nevím, no. Já si myslím, že máme zapnutý Skype, ještě natočíme. Už se mi to donačetlo. Už to mám. Už to máš? Jo. Celé? Dobře. Jo. Tak super, donačetlo se nám to obou. Tak kde jsi tady, se mi tak... to laguje. Ne, už ne. No, dobré, jdeme na to. Já budu mít trochu lagy, protože tahle mapa, když se třeba otočím tam do těch efektů, sněhu, jak padá, no tak se mi to možná bude lagovat. Takže jdeme na to. A nečekejte dobré skóre. Takže jo, já potřebuji MP5, ale... Počkej, já si taky chci vzít. Ty to jako bere. Počkej, tak. Zase jsi to vzal. Počkej, já zabiju a vemu tu MP5. Nejdi tam, nejdi Dominiku. Já jim to nevemu. No super, snad. Budeme natáčet tak... Ale to se veme automaticky, víš? Dobré. Tak si to už vem. Dobré, už ji mám, super. No super, takže první vlna complete, můžeme... Koupit. No to chci vidět, jak jsi mi to všech dobral pak ve tvém videu, to je zajímavé. Tak počkat, kde to je? Jo. No já si koupím, já nevím, nějakou AS-ku a... Ale až budu mít 3K, mám nový FAT, jo, ale to je nějaká blbost. Nemáme. Jo, já si vemu ACR a pak si vemu nějakou shotgunku, ale Strikera ještě nemám, no. No, uvidím. Ještě nic nekupuju. Já taky ne, pak se musíme někde zakempit, tam nahoře je dobré místo. Kdyby tam nebyly ty sudy, protože ty nás můžou pak jednoduše oddělat. Jak by se ale ze sniperku by to bylo. Jo, já už jim... Můžeme potom jít do toho domu, tam jo. To bys musel vidět. Oh, lag. Oni jsou za nama, já půjdu tam za nama a ty jdi tam dopředu. Sakra. Ten to laguje. Mně se to taky, ale no. Tak mě ne zrovna, ale. Sudy se dají pěkně brůžit. Dobré, tu jsem to vyčistil. Tak, máme krásných 5 minut natočených. Tak, teď jdeme, no a já si teď speciálně nechci claymorky, ale... Pojď tady, do toho tunelu. Dobré. Jo, do toho tunelu, ale můžeme jít i do toho tunelu, no, jo, dobré, pak můžeme tam potom z toho okna kempit, ale se sniperkou nějakou. No, jestli pak koupím MSR. Já vím, počkej, sudy, aby nám je potom nás tu nezabili přesto. Dobré. Já už jsem to zapnul. Já si vemu vršek, tady, na hnusě půjdu. No, dobré, pak tu můžeme dát ty kulometné věže tam a tam.
Já jsem myslel, že tam budeme. Já nemám naboje skoro. A ty do mě můžeš střílet, já mám jo. Málo ještě. Oh, pes. Pepe? Dobré, teď vybouchne. Sakra, já si myslím rychlejší nabíjení, ale to je až od 50. Za tebou! Já si musím koupit novou zbraň, to je teď nutnost. Sakra, oni tě zabijou asi. Vítám do toho tunelu. Vrať se do tunelu. Já už chci mít nějakou zbraň lepší. No. Šest pistolí se to tu špatně. Ještě s lagama. No to se je velmi špatně dělá pak. No. Dobré. Dobré, už mám ale do MP. Oni zase mají jiné zbraně, nebo to je úplně čudné nějaké. No už sbírám, no až teď sbírám, to je super teda vědět. Super, jdeme tedy pro, já jdu vlastně. Co si jdeš koupit? Já si jdu koupit ACR-ko. Mhm. A to je tak všechno, co si koupím asi teď. Teď vyměním to za pistolku. Takže ACR, upgrade to ne... O, granát launchery, ne, nemůže mít? Akáčko není zase. Ne, on nemůže mít granát launchery, jo, tak to je nějaký... Tak jestli ho tak vemu. Si toto koupím full naboje. Počkej, to je granatomet? To... Jo, dole to je, tam jsou ty granatomety. Jdou po nás, můžeme být tady v tomhle. Vidíš, tu taky, tu je taky tu se k nám moc nedostanou. Tady jsou, no. V tomhle hangaru. Je pes? Jo. Tam nežije už. On si tam přede mě spavl. Sakra. Nebo co to bude? Sakra, to je ten. Ten taky vybuchující, on, to už je těžké tady, to je jedna z posledních těch misí. Pes! Kde je? Sakra, jsem polomrtvý. Kde? Pozor, nezemři. Je, už se stalo. To nedám do míku. Už jsi živý? Dobré. Jo. Hej, teď tu půjdou tady z toho chodu. Mě tu z toho vchodu chodí. Já tu, dáme tu rotačak, ne? Kulomet. Jo, jdu si pro něj. Asi koupit. Já si jdu koupit, rychle jdeme pro rotačak. A potom i pro až nějaký airstrike, ale to... Až budu mít víc goldu. Mám... Rychle stínout, 17 sekund mám na to. Nemám. Dáme to tam. Sentry gun. A je lepší ten granatometny? Já jsem ho ještě neměl. No jo, zkusím, protože jsem ho v životě neměl. Protože... No já už tam jdu zpátky. Zkusíme granatometný. Sentry gun. Já už tam chvatám. Letadla. Ne. Letadla? Už? Zabil jsem ho. Já budu těch besů. Čtyřka? Aha. Dobře, tak tam nemají šanci, absolutně. Sakra, snad to nevybuchne u toho. Super. Tu je ten granatomet, on to už tam, jo. Pes! Dobře, já jdu po tom vrtulníkovi, on tu je ten Overwatch. Pojď Overwatch. Po něm je dole, jo. Jo, já Juggernaut? Co to je za blbost? Co to bylo? Juggernaut, to je ten obrněný. Já vím, nebylo to nějak rychle? No tak to tu tak to nevím, jak to budeme dávat Dominiku, tak to je... Já si koupím airstrike, ne, nemám ani na airstrike. Ne, 1500, jo, stojí? Ne, 2500. Co tady mají za druhé zbraně? Dominiku, tak to je úplně blbý, teda. No, točíme jinak 10 minut už. Ještě pět, ještě tak dvě vlnky si dáme, co? Jo. Což, dvě vlnky. Ještě, co jsem si to vzal? Hej, ten granatomet, to je dobré. Jo, vem si ty druhé, tady budu těch dveří. Usas, super, usas. No, tak to mi je tak, když to má tolik na boju. Nemá skoro nic.
Co máš, ty máš ACR, proč já nemůžu ACR s granatometem? Já si vemu tu druhou stranu. Ne, vlastně všichni jdou z téhle strany, tak to je. Já jsem mohl ten granatomet dát tady. Vždyť oni se tu ani nedostanou. Mám dát ten granatomet tady? Ne. No to je jedno. Necháme je vejít tam dovnitř. A kde jsi ty? Sakra, lagy internetové. To lagu. A jsme v prčici. Mě se to laguje. Já vím, to jsou ale internetové lagy. To je ze serveru. To by to zdalo taky divné, proč by to byly počítačové. Kde jsi? Oh, já jsem najednou medfaced. Dominiku, dáme tady ty sentry guny, protože oni jdou jenom tímhle směrem, jsem si všimnul. Jdu si je koupit. Ale já jsem byl živej a najednou jsem mrtvej. No to je to... O, tu se zakempíme, tu, nemají šanci. Počkej, jdu si je koupit. Tu se. Co na ně mám? Tak. Si jdu pro náboje. Ne, jsi, šetřit. Nestihnu to. Kde jsi? Tady. Kde zakempíme? Tady. Tady? A tady. A kde mám dát? Tady, před ní. Tady. Já si tady, ne? Já potom si musím pro náboje, už zase nemám. Vidíš, tu se k nám nemůžou dostat. Nemají šanci. Jsou těžší. Už se mi to zase laguje internetově. Promiňte za můj internet, ale ten fakt jenom prostě nezvládá. Nebo za Dominikův, já nevím. Ale jaký. Zrovna, možná asi můj spíš. No. Jo, a promiňte, jestli budou spožděné zvuky, protože jak jsem to zkoušel prvně natáče, tak byly spožděné, ale teď by neměli snad. No. Ten Uj, granatomet, já fakt nemůžu granatomet, i když ho mám odemčený, kde to je tady? No. Upgrade. Já nemůžu granatomet. Under a ty... NA. A ty jo, můžeš? Jo, vlastně tenhle můžu, ano. To už je jiná věc. Jsem si je dívil. Jenom dva? To musí být nějaký ale ultra super. Jo, jak dlouho natočíme? 13 minut. Jo. Tu už ale ten... Ale jsme se to zakampili. Mhm. Tu se k nám nedostanu. Jo. Když teď si... Teď je... Počkej, tu nepůjdou vojáci, tu půjdou asi... Jo, ze všech stran vojáci, už to vidím na mapě. Jdu tady. Pes! Tam nechoď. Už se to zase bude lagovat. Ano, ten granatomet je tu nenechá projít. S kombinací s rotačakem, který je pak dodělá. Ten granatomet jsem myslel, že to je rotačak. Ne, to, nebo... ten... Pacha, pes! No prčic, ty lagy to mě... jsem buknul. Co to? Co se stalo? Pes! A on tu vybouchnul, jo? No tak to je, to je blbé teda. No, tak to jsme pěkný kaši. No, Dominiku, jo tady, jdi do toho kontejneru. Tak, tu máte, už tu nikdo není skoro. Teďka já. Teďka ty. Budu muset koupit, ne? Aha, oni ještě, Ještě jsou, tu tam někdo vybouchnul zase. To ti psi. Já si koupím brokovnici. Já si jdu koupit nějaký killstreak. Pak se k tobě snad nějak dokopu. Ne, to je slabá, Já prozatím to byl. Snad se k tobě to pak nějak dostanu, Dominiku. Oh, mě se to laguje. Tolik zbraní a kačka. Kde jsi? Já už k tobě jdu. Sakra, snad je to nevysadí na střeše. Ne, nevysadí. Jestli to sprintneš, jsi borec. Protože já si zemřu. Nezemřeš? Jo, už je na mě před. Už je pes.
Ale aspoň jsem to zlomil vás. Jestli to dáš. Co to je za vydržného supermaníka? To laguje. Čic. Ježíš, co to je? Vy jste tu zastavil u mě. Hej, my mariňáci, dostaňte ho. Aha, to jsou naši. Snad si ho nezabil. Pozor, za tebou. Kterou jsem ho zabil. Něco koupit. To jsem to tu mám ten granatomet, musím využít. No dobře, ještě jsem ho nevyužil. Dobře, jdu koupit další kup nějaké ty vojáky. Já jsem už koupil, já už je použiju. A pak ještě, ještě jednu tu. To je, ten Predator myslím je lepší než Airstrike, protože Airstrike to se musí házet a to si přímo navedu. A má to přibližně stejný damage. Dobře, 16 minut, poslední vlnu si dáme. Jo? Jo, poslední. Takže to bude, dámy a panové, poslední vlna. Jo. Sakra, 5, jo? 4, 3, 2, 1. Když to je poslední vlna, tak si to užiju s plno nábojema. Poslední vlnu si to užijeme. Dobře, tolik našich, to ne, nemají šanci. Sakra, a dva, a Jadžernauti, no. Tak to teď pochybuju. Bez šance, Jadžernauti, to nás totálně zdrtí. Já se pokusím na jednoho Jadžernauta, ne, on je vevnitř. Já nevím ani kde jdu. Já jsem tam šel. Ale ty jsi šel totiž moc dopředu. A to jsem si tak zkazil. Kde jsi? Tady. Asi. Ne! My jsme prohráli? No. No. Já jsem chtěl Predator Missile a teď jsem před sebou viděl Jadžernauta, no to je blbé. Máme Return to Special Ops a... Tady se s váma rozlučí. Jo, tak... Tak... No, nedopadlo to dobře. Nedopadlo to zrovna, jak jsme si přáli, no. Tak to by bylo vše a zase někdy. Čau. Čau.